kluci dali gól, pak jsme tam šli naše lajna a hned jsme ho dostali, to se nesmí stát, protože po střelení gólu se musí dát odpovědně a tam já už jsem i udělal chybu trošku, že jsem mi nepretečoval do pásma a oni z toho ujeli, srovnali na 4-4 a ta trpělivost, kterou jsem říkal, jenom to, že jsme zatím šli ještě v tom útočním pásmu a chtěli jsme ten gól dát, tak se nám to povedlo a jsme rádi za 3 body. Snažíme se makat každý zápas, jsme tak naučený a každý to chce, každý zatím jde a síly samozřejmě ubývají ke konci zápasu už kolikrát nalete z posledního, ale je důležitý nikdy to nevzdat a hrát až do toho konce a dneska se nám to vyplatilo. Máme 13 bodů, ale třeba nic nepřeceňovat, protože ještě furt bývá dlouhá část sezony a tam je spoustu zápasů a nikdy nevíte, co můžete chytnout za sérii, zase naopak a je to hezký, ale vždycky říkáme, že chceme se soustředit jenom na další zápas a ne na to, jak jsme na tom s nástupem nebo jak na tom bude.